Během křížové výpravy naší prioritou je svatá země. To je můj cíl, pane. Musí odvážný kapitán. To ty bys měl najít svatý grál a přinést ho sem. Splnit posvátný úkol. Zítra budeme mít silnou armádu, se kterou získáme zpět svatý grál. Rolníci, ženy a děti proti válečníkům? Proti mečům, dýkám, šípům a štítům. Správně. Dobrodružný film Kapitán Trueno a svatý grál. V sobotu ve 20:15 na Jej Cinema.